Ahoj a vítej u dnešního videa. Já jsem Petr a dneska tě připravím na otázky, které můžeš dostat při mluvení u zkoušky A2 z češtiny na trvalý pobyt. Dnešní téma je jídlo. Moje oblíbené téma. Teď budu dávat otázky a můžeš si video zastavit a odpovědět na ně první. Potom já řeknu svoji odpověď. Dobře? Použiju zdvořilou formu, tedy vykání. Připravený? Připravená? Pojďme na to. Jaké české jídlo máte nejraději? Jaké české jídlo máte nejraději? Nejraději mám smažený sýr a hranolky. Jaké jídlo umíte uvařit? Jaké jídlo umíte uvařit? Umím uvařit řízek s bramborovým salátem. Co obvykle snídáte? Co obvykle snídáte? Obvykle snídám vajíčka a kávu. Kdy obvykle obědváte? Kdy obvykle obědváte? Obvykle obědvám v 11:30. Jak často doma vaříte? Jak často doma vaříte? Doma si vařím asi 3krát týdně. Kdy půjdete příště do restaurace? Kdy půjdete příště do restaurace? Příště půjdu do restaurace zítra večer. Jakou přílohu máte rád? Jakou přílohu máte rád nebo ráda? Mám rád hranolky a nebo vařené brambory. Pijete kávu nebo čaj? Pijete kávu nebo čaj? Ráno piju kávu a odpoledne piju čaj. Co jíte, když máte velký hlad? Co jíte, když máte velký hlad? Když mám velký hlad, jím pizzu nebo burger. Jaké sladké jídlo máte nejraději? Jaké sladké jídlo máte nejraději? Nejraději mám palačinky s marmeládou. Co si dáte nejčastěji v restauraci? Co si dáte nejčastěji v restauraci? Nejčastěji si dám řízek a hranolky. Kdy jste měl naposledy pizzu? Kdy jste měl nebo měla naposledy pizzu? Naposledy jsem měl pizzu minulý týden. Jaké jídlo vám nechutná? Jaké jídlo vám nechutná? Nechutnají mi ryby a mořské plody. Co obvykle pijete k večeři? Co obvykle pijete k večeři? K večeři obvykle piju vodu s citronem. Kam chodíte do restaurace? Kam chodíte do restaurace? Rád chodím do italské restaurace blízko mého domu. Co jste jedl včera k obědu? Co jste jedl včera k obědu? Včera jsem měl k obědu maso a salát. S kým chodíte do restaurace? S kým chodíte do restaurace? Do restaurace chodím se svými přáteli. Co nejčastěji jíte na dovolené?
Co nejčastěji jíte na dovolené? Nejčastěji jím na dovolené pizzu nebo špagety. Co pijete, když jste v restauraci? Co pijete, když jste v restauraci? Když jsem v restauraci, piju pivo. Jaká zelenina vám nechutná? Jaká zelenina vám nechutná? Nechutná mi růžičková kapusta. Jak často jíte zákusky? Jak často jíte zákusky? Zákusky jím asi 2krát týdně. Co budete vařit o víkendu? Co budete vařit o víkendu? O víkendu budu vařit boloňské špagety. Jaké potraviny kupujete v supermarketu? Jaké potraviny kupujete v supermarketu? V supermarketu kupuju například maso, mléko a zeleninu. Co pijete, když máte žízeň? Co pijete, když máte žízeň? Když mám žízeň, piju hodně vody. Kdy obvykle snídáte? Kdy obvykle snídáte? Obvykle snídám v 7:30 ráno. V kolik hodin jste včera obědval? V kolik hodin jste včera obědvala? Včera jsem obědval ve 12 hodin. Jak daleko od vašeho domu je nejbližší restaurace? Jak daleko od vašeho domu je nejbližší restaurace? Nejbližší restaurace od mého domu je asi 200 metrů. Kolik korun obvykle utratíte v restauraci? Kolik korun obvykle utratíte v restauraci? V restauraci obvykle utratím 300 korun. Co jíte, když jste v letadle? Co jíte, když jste v letadle? Když jsem v letadle, jím bagetu nebo sendvič. Jaké jídlo se dá odnést domů z restaurace? Jaké jídlo se dá odnést domů z restaurace? Z restaurace se dá odnést třeba pizza nebo čínské jídlo. Teď už jste připraveni na téma jídlo a pití. Pokud si přeješ získat velkou výhodu při přípravě na test A2 z češtiny pro trvalý pobyt, můžeš se přidat do naší skupiny na Patreon. Je to místo, kde najdeš spoustu materiálů ke zkoušce, ať už přípravná cvičení, celé testy nebo záznamy lekcí, které mám se svými studenty. V nejvyšší kategorii se můžeš i zúčastnit takové lekce, což zvýší tvé šance na složení testu. Můžeš kliknout na toto tlačítko a dostaneš se přímo na Patreon. Děkuju moc za sledování videa až do konce a uvidíme se příště. Ahoj!